Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je poslanec SPD, pan Jiří Kobza. A my jsme sice měli na programu jednání nebo povídání si o nebezpečí zrušení Benešových dekretů, na kterých útočí na základě Maďarů Evropská komise. Ní ale stalo se tady opravdu něco, co hrozí eventuální ústavní krizí a vládní krizí, tedy výnos ústavního soudu. A o tom se budu bavit s dnešním hostem, kterým je poslanec SPD, pan Jiří Kobza. Pane poslanče, já vás tady vítám, přeji dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům a je prima, že zase jsem u vás a doufám, že to pořádně rozeberem, protože je to neskutečná lumpárna. Ano. Ale je to lumpárna už celých 19 let. Tak já bych, protože jste nejfundovanější, já už jsem o tom hovořil včera, tak přibližte nám to, v čem to je lumpárna. No, já rozhodně se nepovažuji za nejfundovanějšího člověka, ale jakožto absolvent přírodních věd, tak pořád vidím věci nejenom ve třech rozměrech, ale ve čtyřech. To znamená, ta časová souslednost všech těchto událostí prostě je tak do očí bíjící, že bych se o ní rád zmínil. Ano. Jde totiž o to, že když to vezmeme základní čísla, tak tento zákon, který stávající zákon, který teda napadl ústavní soud, byl uveden v moc, nebo bych řekl, v platnost v roce 2003, kdy zde vládly dvě velké strany, ČSSD a ODS. A ten zákon byl vymyšlen a uspůsoben tak, aby vlastně zabránil malým stranám dostat se do parlamentu. Aby prostě bylo zachováno vládnutí těchto dvou stran. V roce 2004 nastoupil na ústavní soud jeden z autorů tohoto zákona a člen ČSSD, jistý pan Pavel Rychetský. A od té doby proběhlo teda už, tuším, pět voleb, patry volby. Od té doby se několikrát jednalo o to, jestli ten zákon je správný nebo ne, ale nikdy zatím ústavní soud nerozhodl, že by ohrožoval ústavu. Až teď. Mm. A protože to podání, které organizoval poslanec za STAN Polčák, bylo podáno vlastně už v roce 17, to znamená těsně po posledních volbách, tak tam je zajímavá jedna věc, že ty volby jsou charakteristické několika věcmi. Za prvé, ty velké strany, které tuhle nespravedlivou cestu k moci, nebo já bych to řekl, to nespravedlivé udržení se u moci iniciovali, to znamená ČSSD a ODS, se najednou staly malými stranami. A rýsovala se možnost, že vznikne vláda, jo, abych se ještě vrátil zpátky, nejenom, že se staly malými stranami, ale polovinu parlamentu ovládla, můžeme říct, protestní hnutí nebo strany, které odpovídaly současné naštvanosti občanů nad tím, co tyto bývalé velké strany tady prováděly celé těch 20 let. A do parlamentu se dostalo ANO a dostalo se tam SPD. Noční můra všech těchto pravdoláskových usurpátorů moci. A teď samozřejmě nastalo stěšení. A proto poslanec za STAN Polčák vlastně inicioval to podání už na konci roku 17. A dokonce sám přiznává v rozhovoru, který dneska zveřejnil na Seznam zprávy, doporučuju všem, aby si ho přečetli, aby zjistili, co to je za pána, že v podstatě měli připravené dvě varianty. Jedna, která napadne ústavnost volebního systému, a druhou, která napadne volby jako takový, aby tlačili na ústavní soud, aby ty volby zrušil. Jenže tam mezi řádkama se ukec, že vlastně ta žádost o zrušení voleb by šla na správní soud,
když to napadení toho způsobu voleb by šlo na ústavní soud. A tak se rozhodli pro tu druhou variantu. Já jako obyčejný člověk z toho usuzuju, že prostě proto, že věděli, že na ústavním soudě sedí pan Rychetský a že to tam má daleko větší pravděpodobnost, že to projde, než na tom správním soudě. Tak nedělá to na mě ten dojem. To je můj osobní jako dojem. A teďkon, já bych se vrátil ještě vlastně k tomu původnímu volebnímu systému, jak to tady fungovalo. V podstatě šlo o to, že každému kraji byl přidělen určitý počet mandátů podle počtu obyvatel. A tím pádem došlo k tomu, že třeba na získání mandátu v Karlovarském kraji, který měl těch mandátů asi 4 nebo 5, už to nepamatuju všechny ty čísla, tak jste potřebovali nějakých 20% hlasů, abyste je dostali, když tam bylo 5 partají, tak to bylo téměř nemožné. Zatímco v Praze, kde jich bylo 26, tak tam jich stačilo výrazně méně. A docházelo k tomu, že velké strany, ono to takhle bylo totiž míněné od začátku. Jo? Ano, ano. Velké strany potřebovaly na jeden mandát nějakých 26 tisíc hlasů a malé strany 45 tisíc. Jo? A teďko najednou přes všechny tyhle překážky, které v tom zákoně byly naprogramované vlastně a priori, tak přes to všechno se dostali do parlamentu strany, které najednou se ozvaly jako skutečná opozice. Rozumíte, my si musíme uvědomit, že tady vlastně od vzniku opoziční smlouvy neexistovala opozice. A najednou je tady ANO, je tady SPD a najednou tady prostě je skutečná opozice, která říká vládě a koalici, ne, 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 my se staráme o občany, my chceme, aby prostě se občanům žilo líp a ne jenom tomu, který se dostane k nějaký privatizaci. A přes tohle všechno prostě najednou jsme se tam dostali. Takže nastal obrovský poprask, samozřejmě, protože řada partají, včetně Polčákova stanu, se potácela v okolo 5%, tak začali hledat způsob, jak toto otočit. A teď se snaží zase otočit ten systém, který nahrával velkým stranám, aby nahrál těm malým, aby umožnil koalice 10 stran a prostě aby umožnil, jako, aby ty malé strany se tam dostaly přes ty velký. A jako je tam samozřejmě to šílené pokrytectví, že sám autor tohoto zákona, a je dobrý podívat se na aktuálně CZ, tam vlastně mluví bývalý poslanec KDU Kasl o tom, jakým způsobem ČSSD a ODS v tom roce 2003 válcovala opozici jakoukoliv, když protlačovali tento zákon, který nadržoval vlastně velkým stranám, tak teď se snaží prostě vymyslet cokoliv, co by tomu zabránilo, protože samozřejmě to, jak vypadají současné preference, že se drtivá většina těch malých partají už tam nemusí dostat, tak hledají možnosti, na koho se pověsit. Víte, že Stan se pověsil na Piráty, prohlásili se za levicovou stranu, což mě pobavilo, u starostů, jo, a prohlásili, že dokonce spojením s Pirátama tady vzniká nová česká levice. Do toho vzniká ta koalice ODS, KDU a TOP, což je docela zajímavý, protože já si neumím představit voliče ODSky, že volí někoho z KDU, jo, nebo že bude volit paní Pekarovou. No, ano, už jsou hlasy proti tomu. A teďkon najednou prostě zase se to snaží nějakým způsobem rozvrtat, otočit, aby vlastně to šlo tou cestou, ve prospěch malých stran. No a na dnešním zasedání ministerstva vnitra byly předneseny ministrem Hamáčkem vlastně 4 varianty toho, co může nastat. Protože teď jde o to vlastně, jakým způsobem budou přepočítávány ty hlasy v krajích. Jo? Stanovisko SPD tady k tomu je naprosto jasné, řekl to náš předseda Tomio Okamura, který říkal, že my s tím systémem také nesouhlasíme, který je stávající, protože chceme, aby každý hlas každého občana měl stejnou váhu, ať už je z Prahy nebo z Karlových Var. A ve všech variantách, které teď budu načítat, tak v podstatě pozice SPD se nemění. To znamená, my na tom nestrácíme, my na tom nezískáváme. Jo.
ale jde o to, co z toho bude mít občan. Jestli bude skutečně mít možnost demokraticky si zvolit, koho bude chtít a jeho hlas bude mít váhu, kterou má mít. Takže ta první varianta toho, co by mohlo nastat teďko po tom rozsudku, je, že bude zachováno 14 volebních krajů, akorát by se změnil pouze způsob přidělování mandátů. Například tak, že by se počítali z čísel za celou republiku, tím by se stanovil počet mandátů pro politickou stranu a poté by se ty mandáty distribuovaly podle jednotlivých krajů, což by musela být podle mýho názoru docela mela v těch partajích. To by byla. Druhá varianta nemění dosavadní rozdělení země na 14 volebních krajů, jen místo dosud používané Dontovy metody, jejíž úprava vítězi voleb přidávala mandáty na úkor malých stran. A pane Kapale, vy si vzpomenete, jak jsem se snažil tady vysvětlovat, že volit nevolitelné strany, které se nedostanou přes 5%, znamená, že dáváte ty hlasy de facto vítězi voleb. Přesně tak, to jste říkal opakovaně, ano. Ano, protože ten dostává ty mandáty. Jo? Ano, ano. Takže místo tohoto systému, že by se používala takzvaná Hareová kvota, ta je sice jednodušší a proporčnější, ale její nevýhodou je, že málo kdy se jejím prostřednictvím rozdělí všechna křesla a potom ty zbylá se musí stejně přerozdělovat nějak jinak. Jo. Třetí variantou je možnost sloučit malé kraje pro účely voleb do větších celků, které budou podobně velké. Jo. Jako jsou v kraji sloučeny kraje do regionů soudržnosti třeba, takzvané 1-2. A směřují do nich peníze z rozvojových fondů EU, ale také si nejsem jistý, že by to fungovalo při české nátuře. A čtvrtá varianta předpokládá vytvoření jednoho velkého volebního obvodu z celé republiky. To by znamenalo, že každá politická strana by měla jednu kandidátku, to by byla plachta, na který by bylo 200 jmén, jo, a z toho by se potom vlastně vykroužkovávali a vybírali hlasy a ty by se potom předali té straně. A ministr Hamáček ji sice označil za nejčistší, já bych proti tomu taky nebyl, ale nejkomplikovanější pro ministerstvo vnitra. S tím se dá docela i souhlasit. Proč by to bylo nejkomplikovanější pro ministerstvo vnitra? Tahle ta poslední čtvrtá metoda. Já ji vidím jako taky nejspravedlivější. No protože vlastně všechny ty kandidátky nebo všechny ty volební lístky by se scházely v jednom místě. V té ústřední volební komisi. No. Aspoň takhle tomu rozumím já. Samozřejmě jsou to všechno prostě názory, které jsou syrový, který vlastně nejsou ještě propracovaný. Jako, je úžasný, že teď jsem četl jedno takové krásné přirovnání, že vlastně teďko dochází k tomu, jako si představte, že stojí armády proti sobě a všechno mají naplánovaný, kdo bude útočit, bránit, utíkat tam zpátky zásoby a takovýhle. A teďko najednou do toho někdo vletí a řekne, ne, budete bojovat v jiném místě, v jiných podmínkách, v jiném terénu, ale jenom některýma zbraněma a jenom některý útvary. Jo? Ano. Prostě je to úplně otočený na ruby. No a uvidíme, jak to bude. Tady teďko bude hrozně záležet na tom, jak se k tomu postaví občani. Možná, že je v tom záměr ty občany natolik zmást, aby nešli volit vůbec. Potom samozřejmě zase ty partaje, které mají nejdisciplinovanější vlastně členskou základnu a elektorát, tak z toho vyjdou vítězně. Jo. Ale pořád platí to, co jsem říkal, že jsou to poslední volby, které můžou ještě něco zastavit, ještě něco změnit. Protože v těch dalších už asi nebudeme mít možnost. Já si to myslím taky. Zeptám se vás, pane poslanče, tím výnosem toho ústavního soudu se zrušily ty nevýhodné ty kvóty pro vstup do sněmovny pro koalice. Jak koalice nebo strana tam zůstalo jednotně 5%? No, ještě ne. Uvažuje se o tom, protože podle stálé komise pro ústavu, která dneska zasedala celý den skoro, tak se jedná o tom, jestli vlastně by ty uzavírací klauzule byly třeba pro dvoučlenné koalice 7%, pro tříčlenné 9%, no, taky jsem četl. A pro čtyř a vícečlenné 11%. Akorát Piráti požadují, aby největší kvórum bylo 10%. Takže to, kvůli čemu v podstatě to pan Rychetský udělal, tak zatím nemusí vůbec dojít k tomu, protože tam v tom
prvotním komentování toho výnosu ústavního soudu bylo, že v podstatě koalicím se přisuzuje stejně jako stranám 5%. Ano. Takže... A samozřejmě ještě další věc. Já se musím přiznat, že já nevěřím, že by pan Rychetský nekonzultoval s politickýma stranama vlastně ten postup a ten případně i ten rozsudek. Hmm. Nevěřím tomu. Ale to je zase můj osobní názor. Tak nejenom váš, ona to tohleto to lidí i paní ministryně spravedlnosti Benešová. Já si paní Benešové, navzdory tomu, že není z naší strany, docela vážím, protože to je dáma, která skutečně má odvahu stát si za svým a bojovat za svůj názor. Takže já si myslím, že pakliže něco takového řekla, tak určitě má nějaké indicie, které k tomu vedou. Ona sice řekla, že ten rozsudek jenom přečetla zběžně, že to musí prostudovat. Nicméně... No, ono to má asi 60 stran nebo kolik, jo, takže to není zase tak jednoduchý. Pane poslanče, co teď bude následovat? Teďka ponechme stranou, že budou politické strany horečně pracovat na tom, aby vypracovali nějaký nový volební systém. To ponechme stranou. Ale z legislativní otázky, co bude následovat? Ten nový, v podstatě nový volební zákon, se bude muset urychleně projednat a přijmout ve sněmovně a v senátě, o tomu nepochybuju, když to podali senátoři, takže tam to podporují ty senátoři, když Polčák je europoslanec teď. Tak jak to bude vypadat té sněmovně? Myslíte, že tam bude shoda na tom, aby se tam něco pořádného vytvořilo v takhle krátké době, protože nemáme 8 měsíců, nebo vy, politici, ale 5 měsíců, protože potom už musí být, mám dojem, koncem července daný jasně na stůl kandidátky. A ty kandidátky by měly reflektovat ten nový volební zákon. Naprosto správně a já se nemohu zbavit takového nutkavého pocitu, že vlastně celý to způsobil pan prezident, který vyhlásil volby a tím v podstatě zabetonoval rozpočty voleb. Jo? A že vlastně teďko nastal poplach, co s tím, a toto je výsledek. Já jsem četl názor, pane poslanče, otázka na vás, že prezident Zeman je šachista promýšlející několik tahů dopředu. Já ho znám dlouho, několikrát jsem se s ním osobně setkal a vím, že to není tlučhuba, že on ví, co mluví. A on musel vědět o tom, že Rychetský, který byl dřív jeho přítelem, teďka je jeho oponent, dá se říci nepřítel, takže připravuje urychleně tento zákon přijmout a právě proto, aby tomu zabránil v takhle šibenější krátkém termínu, tak vyhlásil ten termín voleb ještě před koncem loňského roku. Ústava mu to dovoluje. Jenže a napsal ještě dopis, jehož části jsem si přečetl, kde varuje před tím, že tento rozsudek by mohl přinést vládní a ústavní krizi do České republiky s tím, že by se vůbec nemuseli konat volby. A Rychetský to přesto udělal. No, tam samozřejmě je otázka té motivace. Já s vaším názorem souhlasím, protože si myslím, že je to také možné vysvětlení, že právě proto pan prezident jednal tak rychle, protože se dozvěděl o tom, co se chystá a pokusil se to takhle zastavit. Mm. Ale víte, že pan premiér požádal pana Rychetského, aby se jasně vyjádřil, jestli dostal nabídku od STANu o tom, že ho podpoří v kandidatuře na prezidenta v roce 2023. 23, ano. A já si myslím, že nějaká motivace tam asi musela být u toho, protože jinak jak by mohl ústavní soudce, který je autorem zákona, který vlastně schazuje jako neústavní a o kterém už jednou ústavní soud jednal a neshledal nic závadného, tak zaprvé, jak může po druhé soudit ten samý subjekt? Úplně jinak. Jo, úplně jinak. Mm. A ještě navíc v takovém termínu, kdy prostě z toho ta účelovost čiší jak bolavý palec. Ano. Jo? Takže samozřejmě těch pochybností je spousta.
Víte dobře, že my navrhujeme už dlouhodobě, aby soudcové neměli svůj mandát doživotně. Ano. Aby ho museli každých 6 let obhajovat. Aby museli dokázat, že drží si kvalifikaci, že prostě postupují s dobou, znají nový zákony, znají prostě nový postupy, jo? Že v podstatě na sobě pracují. Ale v momentě, kdy prostě soudcové to mají de facto na doživotí, tak tam jsou s tím problémy. A navíc ještě víte dobře, že když se hlasovalo o tom, že se zmrazí platy ústavních činitelů, tak byl to právě ústavní soud, který soudcům vysoudil, že na ně se to nevztahuje. Ano, vím. Jo. Takže tam, zpátky, tam je spousta podivností, které se tam dějí. Ale zpátky k tomu. Tento rozsudek v podstatě jde evidentně proti Andreji Babišovi a jeho ANO. Ne, ten jde proti SPD a proti možnosti příští vlády ANO SPD. Ano, já případně ano, jde ano, taky. Ano, SPD ano. S KSČM, kdyby se dostali. Ale já myslím, protože ta Dohontova metoda nahrávala vítězné straně a podle toho, když jsem si dneska podíval na preference, no tak jasně vede ANO, takže tam ten nárůst těch hlasů, těch mandátů by byl evidentní, kdyby se to stalo. Ale moje otázka zní jinak. Pro ten nový zákon já předpokládám, že ANO nebude hlasovat. Je to významná 78 poslanců. Pane poslanče, myslíte si, že ty ostatní strany dají dohromady 101 hlasů, aby ten nový volební zákon, který by se musí teď rychle připravit, aby vůbec prošel? No, na jedné straně je tady ten judikát a v momentě, kdyby vlastně ten zákon v žádné formě neprošel tou sněmovnou, tak v podstatě dochází k ústavní krizi. Ano. A ohrožuje to vůbec konání voleb jako takový. Co by se dělo pak? No, konečně by nastal ten kýženej, vytoužený chaos, po kterém tak volají právě sluníčkáři a piráti a všichni těhle liberálové. Tam, já jsem se dočetl názor, a to je moje otázka další na vás, že by mohl, skončil by mandát poslanecké sněmovně, skončil by ano. Mandát vládě, vláda by vládla dál, protože by ji neměl kdo nahradit, ale poslanci by zkrátka se rozpustili, poslanecká sněmovna by nebyla a převzal by vládnoucí roli Senát. To je jeden návrh, jako v podstatě jedna teorie, ale já jsem teď četl teorii o tom, že prezident republiky by měl v pravomoci vyhlásit úřednickou vládu, která podle naší legislativy nemusí mít důvěru. A nic mu nebrání v tomu, aby vyhlásil i v tomhle stavu ústavní krize zase za premiéra Andreje Babiše. Co by pak následovalo, pane poslanče? Já si to neumím představit totiž. No, pak je otázka, co bude následovat v tom roce 2003, až budou nové prezidentské volby a nastoupí nový prezident. A kdo to bude? No jo, ale co do té doby? Máme 21. Protože já jsem četl názor politologů a oni se tam docela dost liší v názoru. Nikdo si to nedovede představit. Samozřejmě politologové, to je něco jako právníci. Jo? Že ze 3 politologů máte 5 názorů. Ano, ale... ano. Zeptám se tedy takhle. Úplně jasně. Myslíte si, ať už dopadne ten nový volební zákon jakkoliv, myslíte si, že má šanci projít 101 se sněmovnou? No, do určitý míry má tu šanci, protože pořád tam bude stejný ohrožení vlastně toho, že vůbec prostě nemusí být další volby, nemusí být další sněmovna. Jo? To je, a ono se to blíží hodně podobně té situaci, kdy vlastně sněmovna nebyla schopná se usnášet do té doby, než tu vládnoucí koalici ANO, ČSSD KSČM podpořilo SPD a tím pádem vlastně umožnilo tý sněmovně, aby ustanovila orgány a začala fungovat. Že jo, k velkému pokřiku, který zazníval právě od těchto z těch malých partají, co byly kdysi velký. Já vím, že se o tom ještě jako na politickém grémiu nějakém nebavili, ale váš odhad, jak se asi k tomu postaví
SPD k tomuto hlasování. SPD jste si jasně řekl, že v podstatě se pro něj nic nemění. Že tady bude záležet na to, jaký dosáhne výsledků, a znovu bych chtěl apelovat na lidi, aby nevěřili těm nově vznikajícím takzvaným národoveckým stranám, protože mnohé ty strany vznikají i z popudu Sereše a neziskovek právě proto, aby se tvářily jako národní, národnostní, národovecké, ale aby odebrali hlasy SPD, tak proto bych chtěl apelovat, aby nebyli voliči SPD malověrní, a naopak, aby co nejvíc voličů SPD volilo, protože pokud by SPD nebylo dostatečně silné, no tak tady máme premiéra Bartoše. A zeptám se vás, hrozí to opravdu, pane poslanče? No podle toho, jakým způsobem sebevědomě vystupuje tento pán, tak já jsem jako toho názoru, že on sám je o své premiérské kariéře naprosto přesvědčen. A také víte, že i kdyby nedošlo ke změně toho volebního zákona, tak on už se hlásil do voleb v Ústeckém kraji, že by tam vedl pirátskou kandidátku. A víte proč? Nevím. No protože do Ústeckého kraje půjdou všechny hlasy ze zahraničí. Aha, no jo, to jste říkal, to já jsem nevím, no ano, ano, ano. To znamená, že tam by byla opět, jako to bylo v roce 2017, možná ohromná manipulace z hlasy. No, tak že jo, zase na 3/4 hodiny vypnou prout, no, náhodou. Ano, ano. Že jo, a místo 3% je tam 5,5. Zeptám se vás ještě, neuvažuje, já jsem tohle měl původně na otázku na vašeho předsedu včera, neuvažujete jako SPD o tom, abyste iniciovali nějakou aktivitu ve sněmově? Dejme tomu, já nevím, jestli by to bylo nařízení, nebo jestli by to bylo usnesení, nevím, že by byli přítomní zástupci politických stran i v oné místnosti, kde se to všechno vaří, to znamená v té ústřední volební komisi, kde se ty hlasy dávají vůbec dohromady a to, co jde potom ven do statistického úřadu a tak dále. Protože já se domnívám, že tam by měly být i ty partaje zastoupeny svými, tak jako na okrskových střediscích nebo komisích, aby se tam nemohlo docházet právě k této manipulaci. No, ono tam je důležitější to zastoupení na těch okrskových komisích, protože my potom víme, který okrsek kolik dal hlasů komu, a potom zpětně na tom výstupu z ústřední volební komise si to můžeme zkontrolovat, jestli to odpovídá. Jo? I když fakt je, že daleko jednodušší by bylo prostě mít ty zástupce na té ústřední volební komisi, ano, než těch 6,5 tisících okrskových komisích, protože sehnat tolik lidí není úplně jednoduché. Ono jich je 13 tisíc skoro. Nebo 13 tisíc. 13 tisíc, okolo 13 tisíc komisí okrskových bude, pokud se to nezmění teda. No, takže já se ptám, jestli to neskusíte iniciovat právě. Takhle, že jo, teď jsme na prostém začátku a těch variant, co můžou nastat, je samozřejmě spousta, protože jedna z variant také je, že třeba my jsme politické křídlo opozice. Jo, o tom už doufám není žádných pochyb, jo, ale teď je možné, pakliže bude dohoda na nějakém kvoru pro koalice, tak je možné, aby strany, které nejsou parlamentní, ale které jsou nám ideově blízké, tak aby se k nám připojili, a naopak zase to může nějakým způsobem posílit nás, protože to je to, o co hrajou vlastně i sociální demokrati, kteří se chtějí spojovat se zelenýma, což je docela zajímavá kombinace. Jo, člověk by čekal spíš, že zelení se spojí s pirátama. Ano, ano. Jako ultra levice. Ale jak říkám, teď jsme prostě na začátku, máme uvařit polívku, ale ještě nevíme z čeho. Jo? Protože střídavě vám tam ty suroviny naskakujou a zase mizej. Já jsem se taky dneska dočetl, to je další moje otázka na vás, jako na zkušeného politika, že je mnoho příznivců, třeba ODS, kteří píší, a četl jsem několik takových příspěvků v diskuzích, že oni jsou tradiční voliči ODS od samého vzniku, ale zásadně nemůžou volit koalici,
kde je původní nepřátelská strana ODS TOP 09. A dokonce tam jeden pán napsal, že není možné, aby byla volební lídr paní Pekarová z TOP 09 a že v tom případě on by buď to hodil někomu jinému, neříkal komu, a nebo by nešel k volbám. Totéž se tam ozývá u ODS i vůči lidovcům s připomínkami, kolikrát lidovci ODS podrazili. Ale ono se to už začíná mlít i v té koalici STAN a Piráti, a to kvůli Praze a primátoru Hřibovi. Tak jak vy vidíte, že se to všechno vyvrbí? Nerozpadnou se nakonec tyto koalice a nepůjdou ty strany do voleb jednotlivě? Co se týče TOP, KDU a STAN, tak pochybuji, protože u nich je velmi, jak říkala moje maminka Fráglich, velmi, velmi jaksi pochybné, že by se do té sněmovny vůbec dostali. Jasný. Samostatně. Ano. Otázka je, možná na sebe budou chtít navázat jiné mimoparlamentní strany, jak byla řeč třeba o těch zelených, ale fakt je, že ta volební matematika, co se týče koalic, tak tam prostě 2 a 2 nejsou 4, že jo? Tam 2 a 2 jsou 3. Jo, protože když se s někým spojíte, tak vždycky ten druhej části vašich voličů vadí a ty vám odejdou a vy vadíte části voličů toho vašeho partnera, ti vám taky odejdou. Jo? No. Takže je tam sice nějaký nárůst, ale ne tak velký, jak by se dalo čekat. A další věc. Oni ohlásili, ta trojkoalice i ta dvojkoalice, že tato koalice je za jedním účelem, a prohlásil to nějaký ten ze STANu, aby se v podstatě převálcoval Andrej Babiš a ANO, a aby se zamezilo potenciální stojničkové možnosti sestavení vlády ANO s KSČM nebo se SPD. Protože ČSSD už tam nepůjde. Ale na druhou stranu tyto koalice už jasně prohlásili svým voličům, že jakmile se dostanou do sněmovny, takže ta koalice skončí a každá strana si bude zakládat svůj vlastní poslanecký klub. To znamená, že ten účelová koalice se po volbách rozpadne a není vyloučeno, že potom půjde zase proti sobě. Nepřipadá vám to trošičku na hlavu všechno? No, tak v první řadě, kdyby ta koalice zůstala, tak bude mít jeden poslanecký klub, jednoho předsedu a jedno přednostní právo, nebo dvě přednostní práva. Předsedu té koalice a předsedu poslaneckého klubu. Když se rozpadnou, tak těch přednostních práv budou mít víc, budou mít prostory, zaměstnance, peníze. Prachy. Jo? Tam je to celkem jasně dané, účelově. A samozřejmě budou potom v tomhle počtu těch přednostních práv schopni dělat třeba účinný obstrukce, když se tam bude prosazovat nějaký zákon, který by se jim nelíbil, nebo jejich chlebodárcům. Takže já si myslím, že to je prostě zase jedna velká bouda na voliče, celý tyhle koalice. Jo? A co se týče STANu, tak oni si sice říkají starostové a nezávislí, ale stejně by mě zajímalo, jaký procento starostů u nich je, protože to neznamená, že jsou to všichni starostové, protože znám starosty, kteří je opravdu nemusí. Já taky. A tam je to vyloženě účelový, prostě, že se jsou přisátí na ty piráty a mít politický program anti-Babiš nebo anti-SPD, tak to je zase, že dělají z voličů úplný pitomce, protože to přece nemůže stačit. Jako volič potřebuje vědět, jak bude žít, co se tady bude dít v té zemi. Jo? A ne o tom, jak si pár papalášů někde rozdělí nějaký prebendy a pak už si pojedou svoje kšeftíčky podle sebe. To přece takhle není. No a naše stanovisko jako SPD v tomhle tom je celkem jasný, jak říkal Tomio Okamura. My prostě chceme, aby každý hlas každého občana, který půjde volit, měl stejnou váhu a aby jsme občany přesvědčili, že není pravda, že jeho hlas nic neváží, protože každý hlas má svůj váhu. A v případě, že dojde i třeba k tomu, že bude jenom jeden ten okres, tak jako my to uvítáme. A
myslíme si, že i pro ty občany to bude jednodušší. Jak by to vypadalo protože, potom? Vysvětlete protože to. Protože tím pádem, no dobře, protože máte lidi, kteří kandidují třeba ve vašem městě, ve vašem okrsku, který zrovna vy třeba nemusíte. Jo, ale fandíte někomu, kdo je z Moravskoslezského kraje. No, jistě, ve stejné partaji, ano, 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 ano. Ano, ale ve stejné partaji, takže vy tam můžete prostě vykroužkovat opravdu toho, koho chcete. Máte daleko volnější pole na uvažování. No a kolik by bylo potom možností kroužkování? Teď mě to zrovna napadla, tahle otázka, že v podstatě, když bylo na každý kraj ze 14, byly dva kroužky, že by bylo jako 28 kroužků, myslíte? Jo? Ano. No, což jako je docela... Neumím si představit tu noční můru na ministerstvu vnitra, jak to budou sčítat. Ale je to logický, když tam byly dva kroužky na každém kraji a měli jsme 14 dobře, volebních okrsků. Tak to bude zajímavý. No. Bude. Ale jak říkám, pořád jsme na začátku, pořád to jsou věci, o kterých teprve bude vedená diskuze ve sněmovně. Ano. A při tomhle stavu těžko říct, kam se to bude ubírat. Každopádně jsme se dostali jako Česká republika a SPD do velmi prekérní situace. Na jedné straně tady máme v současné době vládu Andreje Babiše, který je hodně kritizován i z úst SPD a oprávněně. Na druhou stranu tady máme neskutečné enormní nebezpečí ovládnutí republiky Piráty a topkaři a různými Pekarovými, které by znamenaly ve velmi brzké době zaplavení republiky migranty. Teď nemluvím o covidu. Nejenom to, samozřejmě. Takže to je celá ta multikulturalita. Ano, přesně to. Multikulturalismus, je to eurofilství, to znamená rozpad nebo rozklad národního státu, jeho změna na bezvýznamné euroregiony, které budou zcela závislé na dotacích z centra. Je to ten rozvrat vlastně tradičních hodnot, podpora homosexuality, podpora těch různých gay parád a podobně. Že jo? Ale hlavně. Až po narkotika. Ano. Takže to nebezpečí je strašně veliký a v podstatě my si všichni musíme uvědomit to, co jste vlastně teďko řekl, že teď v těchto volbách my máme společného nepřítele. To už není konkurent, to je nepřítel. Ano. A to jsou právě tyto ultralevicové strany a strany, které jim pomáhají. Takže ta volba je úplně jedno, kdo vyhraje volby, protože ta volba bude ideologická a bude to volba mezi Bartošem a v podstatě tou pirátským chaosem, anebo Okamurou, ano. Znamená tím konzervativním tradicionalismem, který tady hlásáme my. A tou demokracií v tom pravém smyslu slova, která říká, ano, má vládnout většina a chránit menšinu, ne obráceně. A navíc ještě jednu věc bych rád připomněl, pane poslanče. A vy jste se o tom už zmiňoval ve své knize, kterou teďka jsem před od 17 hodin bylo už několikáté pokračování. Jakmile by se totiž dostali k moci piráti a topkaři, tak vážení přátelé, vemte na to jed, že by Česká republika okamžitě zrušila Benešovy dekrety. Protože jak paní Pekarová, tak pan Bartoš se už vyjádřili, že jsou podobně jako to kdysi udělal při první volbě prezidenta Schwarzenberg, že jsou přežitkem a anachronismem a že v současné integrující se stále více Evropě nemají v právním řádu co dělat. A je jim úplně jedno těmto lidem, že při podpisu Lisabonské smlouvy prezidentem Klausem, jako posledním prezidentem celé Evropské unie, si vdal tam podmínku, že budou zachovány právě Benešovy dekrety nebo dekrety prezidenta Beneše. Jenomže, jak známe, fašizující se Evropskou unii, Evropskou komisi hlavně, tak na to kašlou. A co říkáte na to, že toto by okamžitě hrozilo a přišli bychom opět o stejné území jako v 38. roce? Takhle.
My jsme jediný stát na straně vítězných mocností po druhé světové válce, který z této války vyšel s výraznou územní ztrátou a bez válečných reparací. Jediný stát, ano. Když jsem interpeloval ministra Petříčka, co teda jako bude s reparacema, tak mi odpověděl, že nic. Že na to není dobrá doba. Ta interpelace i odpověď je k dispozici na mém webu jiri.kobza.cz. Jsou tam všechny moje interpelace, které jsem dělal. Je to moc zajímavý čtení, doporučuji. Ale ne před spaním, abyste z toho neměli špatný sny. Ale. A jde teďko o to, že vlastně nestačí zrušit Benešovy dekrety, protože ono to zase tak dobře nejde, protože ty se opírají o postupimskou dohodu. Pane Kapale, je zapotřebí přepsat výsledky druhé světové války. Tak, a o to se snaží. A tím pádem by padla postupimská dohoda a tím pádem by automaticky padly i Benešovy dekrety. Přesně. A bavíme se o majetku zhruba za nějakých 450 miliard podle posledních odhadů, což jsou určitě peníze, které stojí za to se o ně postarat. A když zjistíte, jakým způsobem vlastně podle teorie Overtonova okna se teďko pomalu posouvají dějiny, jak to vlastně bylo v té druhé světové válce. Jo, kdy prostě už máme hlasy podporované hlavně z Aspenu teda, který nabývá poměrně velký vliv, protože pan Bakala do něj investuje další peníze, o tom, že vlastně sovětská armáda nás neosvobodila, ale obsadila a že vlastně s Němcema to nebylo tak špatný, že těch 350 tisíc lidí, který povraždili tolik. A dostáváme se prostě do takové zajímavé hyperboly jako té lži, která se neustále stupňuje, protože víte dobře, že když se bavíte dneska s někým, komu je já nevím, míň jak 40, tak zjistíte, že čím je mladší, tím víc trpěl za komunismu. Ano, jo. Ano, je to tak. A ti lidi, kteří ho zažili, kteří věděli, jaký to je, když máte zdravotnictví zadarmo, když máte preventivní péči zadarmo, zubaře zadarmo, vzdělání zadarmo, kdy máte prostě spoustu věcí garantovaných, máte garantovanou práci, dokonce máte povinnost pracovat, jo, ale když pracujete, tak máte nárok na byt, na levný bydlení, máte potraviny, které jsou levné a v podstatě všichni ti občani byli na takový té úrovni, že byli taková ta nižší střední třída, kdybych to tak řekl, nebo pracující třída, tak najednou zjistíte jako poměrně velký rozdíl životní úroveň tehdy a tenkrát, když to vezmete průměrem. Jo, protože máte skoro třetinu národa někde plus minus okolo té hranice chudoby. No, teď to bude po tom koronaviru samozřejmě daleko víc. No, i když se těm nespokojeným občanům stát snaží zacpat pusu tím, že jim pořád dává nějaký dotace, ale už nemluví o tom, že jsou to peníze, které si musí půjčit. Jo, že rozdává peníze, které nemá. Jo? A že to jsou půjčky, které prostě někdy někdo bude muset splácet. Což budou nejspíš naše děti a naše vnukové. Ale víte stejně dobře jako já, že nebude z čeho splácet, protože tady vlastně, co se tady vyrobí, tak se okamžitě odsává do zahraničí a tady nic nezůstává. A to naše zadlužení, které teďko je, jo, ty 2,5 bilionu, tak to je prostě, jako neumím si představit, jak by byli schopni tohle splácet. Bez toho, že by došlo k nějakému opravdu obrovskému otřesu, který by vyvolal deprivatizaci, vyvolal by prostě velký otřesy, měnový reformy a nevím co všechno. Hlavně by to muselo vyvolat. Takže to je jenom tak na okraj k těm Benešovým dekretům a vlastně těm, co vlastně to sebou nese. Ale to všechno, to prosazují piráti. Zrušit prostě těch pár dekretů, protože to nejde. Jo. Nemůžete je zrušit, když prostě oni říkají podle rozhodnutí postupinské komise, my vás odsouváme. Protože v té postupinské konferenci, v těch závěrech, tam to je napsaný. Jo, to znamená, zrušit jenom ty dekrety by to nevyřešilo. Navíc postupinská konference nařízila ty dekrety všem státům Evropy, ve kterých byli nalezlí nacističtí Němci.
Například, jsme byli my a Poláci. No nejenom my, Poláci, Belgie, Nizozemsko, Francie, ty všichni odsouvali Němce. Ano, ano, to je ale pravda. Ale Belgie, Francie, pardon, Poláci to odsouvali šmahem. Ty vůbec neskoumali, jestli byl nacista, antinacista, vůbec nic, šmahem, seš Němec, běž. Belgičani, Holanděni, Francouzi taktéž. Já jsem se do těch materiálů dočetl, že jediný Československo udělalo komise a dokonce tady velkou část nenacistických Němců, většinou se jednalo o vdovy těch mrtvých vojáků, tak tady nechalo. Pane Kapale, já jsem měl přednedávnem rozhovor s velvyslancem Azerbajdžánu na téma Náhorního Karabachu. Kde jsme se bavili právě o tom, že v podstatě tam probíhá čistka a oni odsouvají z těch obsazených území všechny Armény, které tam byly. Ano. A když jsme mu jako říkali, že to není zrovna jako hezký od nich, tak on říkal, no ale teď vy jste přece taky v 45. odsunuli vaše občany německé národnosti. Jo, tak proč nám to vyčítáte, když vy jste úplně stejný? A já jsem říkal, prosím vás, ale vy jste přehlédl jeden důležitý moment. My jsme neodsouvali československé občany. My jsme odsouvali občany německé říše, ano, kteří se československého občanství vzdali. Ano, přesně tak. A honili jsme zločince válečné, honili jsme členy ordnerů, kteří prostě páchali zločiny na území Československa před druhou světovou válkou a trestali jsme je. Takže to nemůžete porovnávat, jo? Protože my jsme právě československé občany, jo? Takže to bylo takový jako zajímavý, byly tam určitě nějaký excesy, ale kdo se je vítr sklízí bouři, to tak, měli se začínat. Máte naprostou pravdu, ani ti Němci, kteří tady zůstali, tak to byli ti, kteří nepřijali nebo nevzdali se československého občanství, jo? Protože oni se toho vzdávali dobrovolně a v podstatě ti byli odsouváni, je to naprostá pravda, kromě zločinců. Takže tady se jedná o to, aby, a to prosazují znova, opakují, Piráti, paní Pekarová z Topky, pan Fiala, ne Klaus, ale Petr Fiala z ODS, tak ti všichni se snaží pomaloučku, polehoučku otáčet a změnit výsledky druhé světové války právě proto, aby potom mohli prohlásit postupimskou konferenci jako nezákonnou. Pane Kapale, já jsem moc rád a prosím, věříte poděkování Martinovi, že odvysílal ty moje přednášky právě na téma sudeckých Němců. Ano, vysílali jsme je. Protože ono totiž problémy se sudeckýma Němcema není jenom rok 1938-1939. Ono to začalo už v roce 18 a trvá to dosud. Přesně tak. A proto já jsem vlastně ty přednášky dal dohromady a jako dali jsme si s tím docela dost práce pozbírat všechny ty údaje. Protože když potom pochopíte, jaká byla situace v roce 18 a že vlastně od toho roku 18, od vzniku republiky, měli jsme válku s Polskem, měli jsme válku s Maďarskem, měli jsme tady sudeckou německou menšinu, která chtěla vytvořit ten jeho německý stát, jo. Tak potom v tom roce 39, když jsme mobilizovali a vlastně skoro polovina naší armády byla tvořena těmato menšinama, který s náma válčili krátce předtím, tak byla otázka, do jaký míry třeba ta armáda bude spolehlivá, tak to rozhodování, jestli se máme bránit nebo nemáme, bylo opravdu velmi, velmi složitý a velmi, jsem přesvědčen, že velmi, velmi bolestný. Ale jde o to, že prostě pořád najednou zjistíte, že ta chobotnice těch sudetoněmeckých vlivů prostě sahá do neskutečných prostor. Když pominu to, že ministrině Marxová jezdila na jejich srazy a ministr Bělobrádek a Herman jim tam jezdili taky. A hlavně pak se dostáváme taky třeba k tomu, k panevropské unii Kalergiho, která funguje doteďka a víte, že Petr Fiala byl donedávna ještě šéfem její moravské větve. Ano, vím. No, ale pak zjistíte, že Bernd Posselt je šéfem bavorský větve panevropské unie. A už to máte zase propojení prostě o kousek dál. A ty jejich vlivy skutečně jako oni si je pěstujou trpělivě, pomalonku a pořád hledají někoho, kdo by byl schopen
kdo by byl schopen jim vyhovět a prosadit to zrušení těch dekretů. No a potom samozřejmě se objeví hnutí, jako je SPD, který prostě praští pěstí do stolu a řekne a ne a nic takovýho. No. Ano. Takže tady samozřejmě zase je otázka, aby občani si uvědomili, kdo je SPD a jaké hodnoty hlásá. Takže to není jenom to, jestli tam bude Babiš, nebo jestli tam bude Bartoš, ale jde o to hlavně, co bude tady s náma, co bude s našima dětma. Přesně tak. A já se vždycky, tady v podstatě, pane poslanče, od 90. roku, nebo od 89. roku, tady vždycky probíhaly volby volením menšího zla. Tady nikdy nebyla situace, kdyby lidé mohli říct, ano, za tuhle tu vládu položím krk nebo život. Vždycky se volilo menší zlo. A teď my tady jsme před historickou... No, jednou to tady bylo, pane Kapale, ale daleko dřív, v roce 68, já to pamatuju. Já jsem mluvil o 90. roku, ano, v 68. Já vím, ale vzpomněl jsem si na ten rok 68 na generála Svobodu, Alexandra Dubčeka prostě a další lidi. Ano, já jsem tam už aktivně pracoval v tom taky, takže já si to taky pamatuju. Ale teď jsme před, pane, zeptte moje otázka, jestli se mýlím, nebo jestli mi dáte za pravdu. Nestojíme před historickou otázkou, zda chceme zachovat tradiční zbytky suverenity českého státu a pak musíme zkousnout premiéra Babiše a ANO, a nebo neskousneme Babiše a jeho Agrofert a pak se dostanou k moci Bartošové, Antifa, muslimští pohůnci, protože jsou pod muslimským vedením Piráti, a bude to konec suverénního Československa nebo Česka? Nestojíme před takovouto volbou teď? Máte naprosto pravdu. Já vlastně říkám už roka půl nebo kolik, že vlastně tyto volby jsou naprosto přelomové. Naprosto, ale ty prostě určí skutečně směřování republiky, stejně jako určovali před druhou světovou válkou. Jo, kdy vlastně ta situace byla hodně podobná, taky rozhádaná politická scéna, ano, hodně partají ve sněmovně, jo, a nakonec tam vítězili prostě parciální zájmy. Ale my jsme jediní, kteří prostě to říkají na plnou hubu, protože říkáme, když projedeme tyhle volby, tak našich voličů do příštích voleb 500 000 ubude a nastoupí 500 000 dětí, které půjdou poprvně k volbám, ale které už prošly tou přípravnou mašinérií Člověka v tísni. Bohužel. A tou vymejvačkou ve školách, když se podívejte, co ty vaše děti učí. Jo? A potom už je konečná, potom už v podstatě jako to jde tím způsobem toho socialismu, který tady vlastně bude v míře, o kterém se nám, který jsme v něm vyrostli, ani nezdálo. No navíc tady bude muslimský socialismus ještě. Ano. To je ta nebezpečný. No, on je, ten muslimský je totiž jako důraznější, než je ten komunistický, protože vychází z těch středověkých metod, takže je daleko důraznější v likvidaci svých oponentů. Konec konců podívejte se, kolik oponentů zlikvidoval Daesh třeba. Že? Ano, je to tak. A kolik oponentů zlikvidoval po puči Erdogan? Tady ano. 10 000. Takže toto všechno je teďka ve hře a do toho teď ještě hodil Rychetský ty vidle. Poslední otázka před přestávkou. Jste osobně přesvědčen, že se to zvládne, aby se mohly volby uskutečnit? Ať už jakékoliv tedy podobě? No, já doufám, že se to podaří, protože, jak říkám, letošní rok je velmi důležitý. A potřebujeme, aby ty volby prošly, aby na další 4 roky tady byl naprosto jasný mandát voličů. Rozumíte, pane Kapale, uvědomte si, že když nebude sněmovna, tak její pravomoci přebírá Senát, a jaký který je? Má mandát nějakých 12% voličů. Ano, Teď předsedu Vystrčila volilo 8 500 lidí. Jako co to je za mandát pro boha u 10milionového národa? A je to druhý nejvyšší ústavní činitel. Je to tak. Jo? Tady prostě je to ta horní komora vlastně tady už dávno měla nebejt. Ano, je to tak. Neměla být.
Pane poslanče, my si teď dáme čtvrt hodinky přestávku, pustíme si pár hezkých písniček a vy, vážení přátelé, jsem viděl, že už píšete SMSky, tak pokračujte i o přestávce s otázkami na pana poslance Kobzu a od čtvrt na devět budete volat i přímo do vysílání na telefonní číslo Studia Beta známé 731 720 756. Tak, pane poslanče, já se budu těšit ve čtvrt na devět opět naslyšenou. Tak jo, já taky. Jeď. Zatím naschle. Naschle zatím. Máme tady, po přestávce jsme, a máme tady druhou část našeho pořadu. Ještě jednou volám pana poslance Jiřího Kobzu. Slyšíme se? Slyšíme, jasně a zřetelně. Takže ještě jednou dobrý večer. Mě zajímá dobrý večer ještě jedna... posluchačům. Pardon. Ještě je zajímá jedna otázka, než dáme prostor právě posluchačům. Já jsem se dočetl ve článku vašeho asistenta, politologa Tomáše Doležala, jednu zajímavou věc. Volební zákon není ústavním zákonem. Stačí tudíž tu novelu schválit 101. Pokud by 101 nepřijala ten nový zákon usnesením a Senát by to vetoval, tak to nelze prý přehlasovat. Jak je to možné, když to není ústavní zákon? Protože jenom ústavní zákon, když Senát zablokuje, tak přesto nejede vlak. Tak jak to je v tomto případě? Teď jste mě dostal, protože já rozhodně nejsem právník. Slyšíme se? Jo, slyšíme, já teďka jenom... Jo. Já nejsem právník a notabene jít do takových detailů skutečně je zajímavý, jenom mě napadá jedna věc, jestli to není právě proto, že o tom rozhodl ústavní soud, že ten zákon je neústavní. No, jo, asi tak, ano. Takže z toho důvodu, protože určitě kolega Doležal o tom ví v tomhle směru víc než já. No. A ty permutace vlastně toho, co může nastat, jako jsou skutečně vysoké. No právě, tam je několik možností a žádná není dobrá. Takže uvidíme, jak ano. To dopadne. Zase půjdeme cestou nejmenšího zla. Tak jdeme na otázky. První SMSka. Tím novým volebním zákonem dostávají konečně vlastenecké strany možnost se spojit do jednoho bloku a získat mnoho hlasů. Osobní animozity si musí odpustit, píše Ivana. Jak to vidíte vy? Jak asi se spojovat? No, já bych tomu rád věřil, ale fakt je, že některé strany prostě, nebo vedení některých stran je prostě natolik přesvědčené o svojí vlastní dokonalosti, že je s nima těžká řeč. Jsou strany, se kterými my vedeme dlouhodobě dialogy, dlouhodobě se s nima konfrontujeme svoje názory a máme jasnou ideologickou, abych to řekl, souhru. Tady v tom, tak s těma určitě bude možné se dohodnout. S některýma jo, s některýma ne, ono je to jako s lidma. Navíc já se domnívám, to je taky odpověď jako paní Ivaně, že tady se objevilo a znova, už jsem to říkal včera a znova to opakuji, mnoho stran, které se hlásí jako vlastenecké, ale v podstatě mohou být placené Sorošem a vznikají jenom proto, aby se ty národovecké hlasy roztříštily a aby se v podstatě jedinému relevantnímu subjektu, který je SPD, který se dostane do sněmovny, aby se sebrali mandáty. Taková strana, která teď vzniká, je přísaha pana agenta CIA Šlachty. Například. A je jich víc. No, pane Kapale, je na tom kus pravdy, co říkáte, protože já jsem, jestli si vzpomenete, na to upozorňoval už v roce 17 před volbama, že vlastně proti nám se postavilo nějakých 15 stran, které se hlásily k vlastenectví. Některé tady existovaly další dobu, některé vznikly jak houby po dešti. Každá si utrhla méně než 1% hlasů, ale dohromady jenom ty, které vyloženě byly s náma na stejné programové linii, tak jenom ty nás stály asi necelých 5%. 7. Jo. Já to spočítal. No. 7%. No, takže to byla otázka potom dalších nějakých 10 mandátů a samozřejmě potom ta situace ve sněmovně mohla vypadat úplně jinak. Přesně tak.
i co se týče prostě schvalování zákonů a zadlužování státu a prostě i teďko těch covidových opatření a podobně. Jo, to je to prostě já jsem na to upozorňoval lidi, jsem říkal, pro boha, podle volebního zákonu, když volíte stranu, která se tam nedostane, tak je to jako kdybyste to dali tomu Babišovi. Protože ty propadnou do toho skrutiny a tam se to přepočítá na mandáty a ty mandáty potom dostane vítěz. Tak to bylo, něco dostane druhej, možná něco zbude i na toho třetího ve volbách, ale tím to hasne, ale hlavně nejvíc toho posílí ten vítěz. No, lidi se mnou hádali právě z těchto stran, že to je jejich právo, aby volili, koho chtějí. Já jsem říkal, to přece nikdo nespochybňuje, ale myslím, že je také vaše právo, abyste věděli, co se s vaším hlasem v tomto případě stane. Jo. No a teď se to opakuje. Já doufám, že lidi už jsou chytřejší, že už prostě pochopili tu šílenou habaďůru, kterou s náma se snaží hrát. Jako, rozumíte, pane Kapelé, teď oni, ti lidi, kteří tady vládnou od toho roku 89., tak 30 let vlastně si uspůsobují ten systém tak, aby je nikdo neohrozil. Přesně tak, ano. A každý. Teďko najednou se objeví prostě japonsko-moravský míšenec se svojí partou a kopne jim do toho. Mm-hmm. Teďko, a objeví se Babiš, který je bohatý, který nepotřebuje krást, protože má svoje podniky tady i v zahraničí. A teď na něj nemají prostě. Jo, tak na něj útočí ze všech stran. A navíc, i když on ku podivu, tady je zajímavá jedna věc. Ano, nemá žádný program dohromady. Mm-hmm. Jo, on nemá nějaký slogany, nějaký hesla, ale že by měli nějaký ucelený program, jako kdyby říkali, ano, tady v tom městě postavíme most a tamhle nemocnici a tohleto. Babiš to dělá takhle, jeho to baví prostě, že si s tou republikou hraje jako s firmou, jako když staví prostě nějaký město. Jo. Ale přesto všechno prostě ty staré strany, který se tady naprosto beztrestně a bezostyšně, arrogantně prostě dělali, co chtěli, jo, tak najednou prostě to nejde. Jo, a teď je z toho zděšení a teď samozřejmě se snaží najít způsoby, jak to zachránit, jak si jim prostě ten krásný život, který tady měli, jak by si ho mohli vrátit. Tak máme tady telefonát, tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Kobza, u telefonu Mirek Suchopár. Dneska se tam probírali fodu vážných věcí. Sám se tam zmiňoval pane Kobza Posilta, ten by rád udělal sraz sudeťáků v Praze. A když si tomu přihodím, že Němci stavějí detenční tábory pro ty, kdo porušují pravidla v rámci covidu, tak promiňte, ale mě to začíná něco silně připomínat. A vy se tam ještě jmenoval nějaká jména k těm sudeťákům, tak já bych ještě k ním připojil Michala Žantovského, Jiru Rakušanovou, Pavla Čižinského a další a další a další. To mohu prokázat. Jak se na to vlastně díváte vy? Protože já mám pocit, že přicházíme o republiku. Pánové, děkuju pěkně, hezký a příjemný večer. Naschledanou. Naschledanou. Tak, pane poslanče. Děkuju. Děkuju za tento dotaz a informace a poznámku, protože já jsem napsal kdysi takovej článek, jestli je možné Rusku odpustit rok 68. Jo, a tam jsem psal mimo jiné také to, že když jsme odpustili sudeťákům těch 200 mrtvejch před válkou, Němcům 350 tisíc mrtvejch během války, Američanům asi 700 mrtvejch při těch zbytečných náletech, který dělali koncem války, takže nevím, proč bychom měli obviňovat Rusko z křivdy, která se nám stala, ale které se účastnil Sovětský svaz plus další 4 státy okolo nás a které velel Ukrajinec. Jo? A odpověď na tento článek ku podivu přišla od sudetoněmecké kanceláře z Prahy. S tím, že jako co se do nich trefuju, že oni se za excesy svých členů v rámci Wehrmachtu na východní frontě už dávno omluvili, což jako bylo docela jako pozoruhodné, protože já jsem psal o tom, co dělali u nás v našem pohraničí v roce 38-39. No. A potom samozřejmě, když se začalo jednat o tom, že už si tady chystají nějaký zámeček a že by tam chtěli dělat ten síň sjednocení nebo usmíření nebo něco takového, jsem to teď čet někde, no tak samozřejmě to ve mně bouchly saze, protože jsem říkal, tam ne. Jestli se chtějí někde sejít, tak ať se sejdou v Habartici. Jo? Tam, kde vyvraždili tam, prostě tu policejní stanici. Jo? Tam, kde vraždili, tam, kde tekla československá krev.
Jo? Tak ať se jdou podívat tam, ať tam dají věnce prostě lidem na pomník, který povraždili prostě jejich dědové. Jo? Ale o tom se nemluví. A je aspoň hezký, že teďko nedávno zase na CS filmu dávali ten film ze 46. roku, vlastně Uloupenou hranici. Ano, o tom, co se tady dělo. A to byl film z roku 46, to znamená, nemůžeme obviňovat, že to bylo nějak ideologicky prosovětsky a pro nějak komunisticky zaměřený. Jo. Takže to bylo takový jako hezký připomenutí tady těch událostí a fakt je, že jako pro mě představa, že tady budou zase mašírovat sudeťáci prostě v bílejch podkolenkách s deklhoznama a prostě vykřikovat o tom, že to bylo vlastně celý jejich a takový, jo, tak to ani náhodou. To jako s tím já nejsem ochoten se nějak smířovat. A navíc, jak zmiňoval pan Mirek, ta jména, to jsou typičtí představitelé lidí, kteří by to chtěli navrátit právě do téhleté doby. Kteří a tak to byli lidi okolo Havla, že jo? Ano, okolo Havla. Tak máme tady SMS-ku, protože teďka byl telefonát, takže já teďka vemu SMS-ku zase, abychom to trošičku střídali. Dobrý večer, chtěl bych se obou zeptat, jaký je váš názor na změnu v zákoně o volbě prezidenta? Konkrétně větší váhy hlasu senátorů a poslanců oproti občanům při sbírání podpisů na kandidátní listinu. Pan Okamura včera prohlásil, že hlas každého občana má stejnou váhu. Není však stačí, aby kandidát obešel pár svých známých v parlamentu, kdežto lidový kandidát musí věnovat hodně času, aby získal několik desítek tisíc podpisů. Tato změna by naznačila, že se politik nepovyšuje nad svého voliče. Neměla by SPD tuto změnu iniciovat? Děkuju za odpověď a skvělý pořad. Michal ze Středočeského kraje. Ano, já jenom... Mě teďko jenom napadlo, jak by se na to tvářil pan Rychetský na tenhle nápad, jo? Ano, protože v současné době... Protože on je ten, koho se to týká. Je strašně špatný. Opravdu stačí mít podpisy... Ano, 20 poslanců. A nebo, myslím, že 10 senátorů jenom, jo? Takhle, u těch poslanců bych to celkem i chápal, protože poslanci mají silný mandát, protože těch 200 poslanců přece jenom zvolilo, já nevím, polovička národa, polovička voličů, takže ta dvacítka z nich, ta pětina prostě je víc než těch 50 tisíc hlasů, jako co se týče mandátu. Jo. To se dá nějakým způsobem pochopit, ne že bych s tím takhle souhlasil, ale je to vysvětlitelný. Ovšem, jak jsem říkal, při tom chatrném mandátu senátorů, tak to už je potom samozřejmě jiná story. Takhle je nastaven ten zákon o přímé volbě prezidenta. A chtěl bych toho pána ještě upozornit na jednu věc, že zatímco se budeme hádat o těchto záležitostech okolo přepočtu hlasů a podobně, tak ve sněmovně teď visí nějakých 320 zákonů, které čekají na schválení a na který nepřijde řada, protože se pořád zabýváme takovýhlema věcma. Taky už to zmiňovali politologové, že jsou tam důležité zákony, některé se čeká už hodně dlouho a to teď, do těch voleb v podstatě a do konce tohoto volebního období, abych tak řekl, tak to jde k ledu, protože teď se budete zabývat jenom tím panem. Tam například náš návrh zákona na úpravu trestního zákoníku, aby bylo trestné šíření nejenom podpory hnutí, které propaguje nenávist, ale i ideologií, které ji propagují. Ano. Jo? A to tam prostě visí už 2,5 roku, nebo 2 roky, a nemá to šanci prostě projít tou mlínicí, dokonce protože pořád jsou tady nějaký mimořádný schůzy o tom, že někdo někde něco. Tak já tady mám další dotaz. Dobrý večer, pane Kapele, pane Kobzo. Jsou stále subjekty trvale útočící na snižování významu SPD. Na straně druhé mám dotaz. Dochází naopak k jednání o přidružení některých vlasteneckých skupin k SPD? Jak to vypadá v Praze? Máte skutečný průzkum volebních preferencí SPD? Díky za odpověď, Marie. Ty průzkumy se dělají celostátně, takže na Prahu
na Prahu, to zrovna jako cíleně nemáme. Máme odhad spolků, se kterýma já jednám už třetí rok vlastně o podpoře, tak máme odhad spolků, které by byly ochotné nás podpořit. A samozřejmě snažíme se, jak to jde teďko za covidu, což je taky věc, která jde přímo proti nám, protože víte, že naše volební kampaň byla vždycky kontaktní. Protože tím, že nás nepouštějí moc do médií, tak abychom mohli naše názory, náš program vysvětlit lidem, tak my vždycky jdeme mezi lidi. My si postavíme někde stánek, prostě petiční, uděláme petici nějakou a lidi tam chodí, tak jim vysvětlujeme vlastně, o co jde. A teďko s tím covidem samozřejmě to není možné, takže zase je problém ten, že strany, ty liberální, které mají naprosto nekritickou podporu veřejnoprávních médií, tak toho budou zneužívat. Jo. Ale bohužel máme tolik hlasů, kolik jste nám jich dali, jako vy jako voliči, no a s tím něco zmůžeme a něco nezmůžeme. Jasně, protože je zase jenom na voličích, jak silné SPD bude. Další ano. Telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím posluchače Svobodného rádia, zdravím bývalého diplomata, dnešního skvělého poslance, pana Kobzu. Dobrý večer. A chci jenom k tomuhle právě říct, k těm Benešovým dekretům a tohle tomu panu Rychetskýmu, Ústavní soud, je to opravdu do nebe volající. A oni jenom čekali, podle mýho názoru, oni jenom čekali na to, jak dopadnou volby v USA. A teď mají vlastně hozenej, jak se říká, míč a můžou si to dělat. No. Tak doufám, že lidé České republiky to vždycky zvládnou, si myslím já, protože my jsme byli už tolikrát ze všech stran okupovaný a mrzí mě právě to, že i Maďaři tam na Slovensku jdou proti nám díky těm Benešovým dekretům, taky se by k tomu se třeba pan Kobza vyjádřil. Děkuju moc, nebudu zdržovat a volím SPD a držím palce nám opravdovým vlastencům, kteří budou volit SPD. Děkuju moc. Naschledanou a díky. Taky děkuju. Je to pravda. Co se týče Maďarů, tak tam nějaký člověk z té, já nevím, jestli už zanikla úplně ta strana, ten Jobbik, taková ta nejradikálnější, jestli tam ještě něco prosazuje nebo ne. Občas prostě nevědějí ty lidi, čeho se chytí, tak se chytají tady to, zrovna tak, jako se toho chytá pár lidí ve straně AfD v Německu, která je v podstatě nám zase nejblíž. Ale tady je zapotřebí chápat jednu věc. Jako my s těmito stranami máme společného nepřítele. A to je Evropská unie. Ale nemáme zdaleka společný program. A pro nás prostě Benešovy dekrety, to je prostě zeď, to je konečná, tam prostě končí jakákoliv diskuze. Jo? A v momentě, kdy se mě i na to ptali lidi z AfD v Německu, že jo, tak v podstatě já jsem vyletěl metr do vejšky a říkal jsem, tak pánové, to je jako Benešovy dekrety, to vůbec na to ani nemyslete. To je prostě neprůchozí. Já jenom dodám k tomu, že jsem se na to ptal poslance Bundestagu za AfD pana Petra Bystroně a on mi sdělil, že to byl předseda frakce bavorské, to byl taková frakce, řekl bych, opoziční uvnitř AfD a právě kvůli tomu, že nebyl konzistentní, protože vedení AfD jasně deklarovalo, že nemají v úmyslu vůbec o Benešových dekretech hovořit. A tohoto člověka, jméno si pamatuju, už nepamatuju, který tohleto rozvířil, tak dokonce ze svých řad vyloučili. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska. Můžete mluvit. Děkuji. Chtěl bych pozdravit pana Kobzu, říct mu, že je perfektní, jako vlastenec, a že je taky
správně více taky radikálnější, jakože to si myslím, že teďka by SPD mohlo více do těch voleb více trošku to tak více jako více tak si odvážnější být a více tak radikálněji jak pan Kobza, tak to více na to vlastenectví, protože tam ten posled si už tak chceš dělat, co chce a tak celkově a si myslím, že třeba to jako ty lidi, jako ty, a on je právě v tom taky výborný, má dobré články u vás. Paní knižku čtete, pane Kapale, od něho, tak vždycky ten, a ať se mu daří a hlavně, ať je zdravý a to vyhrajeme, no, musíme to vyhrát, protože jinak to je konec, že? Ano, je to tak. Takže chci jenom pozbudit, a že je perfektní a aby více byli vidět, jako více tady, spíš ona teďka trošku v ten posledním půl roku trošku ještě více zradikalizovat, jako v tom dobrém smyslu, jako jak to pan Kobza, že trošku to, jako to mě je perfektní samozřejmě, to je, jako jste všichni tam perfektní, ale trošku přitvrdit možná na tu kavárnu. To je taky můj názor možná taky jako teďka, bo teďka taky, co se štěpí teďka, taky ty pílí strany teďka, co ten Volný zakládá a taky ty různí ti Vidírkové a taky ti, co jsou placeni nevím kým, no a to bude ubírat ty, takže bych chtělo to možná na to poukazovat, že SPD je jako jediná šanci a že se vždycky a nikdy neuhlásí z programu a to si právě strašně líbí na vás, takže děkuji za všechno a budu poslouchat. Naschledanou. Tak. Já děkuji za povzbuzení a je to až zavazující teda tohle to slyšet, protože co se týče té míry, abych to řekl, radikálnosti nebo takového toho odhodlání, tak bych rád připomněl, že jsme teprve na začátku volební kampaně. Jako a já jsem přesvědčen, že právě proto, že ta kampaň je v tomto přelomovém roce, kdy se opravdu jedná o všechno, tak ta kampaň určitě bude plná spousty nechutností, spousty podpásovek, spousty, řekl bych, různých podrazů a lží a takových a bude na voličích jako skutečně, aby sledovali, aby přemýšleli o tom, jestli to, co ten politik zrovna říká, jestli to je pravda nebo není. A ještě potom k tomu předchozímu telefonátu, fakt je ten, že skutečně výsledek amerických voleb už se začíná projevovat i u nás. Vidím to na členech a absolventech Aspenského institutu, jakým narostly ramena. Ano. A skutečně ten efekt tady je. Takže zase bude to moc a moc záležet na voličích, na občanech, aby si tohle uvolnili, aby si tohle uvědomili. A já bych chtěl připomenout jednu věc, když už mám takhle možnost k vám mluvit. Já jsem vždycky říkal, že SPD je hnutí potulných kazatelů. A my prostě jdeme k lidem a vysvětlujeme jim, co vlastně chceme, jak to chceme, proč to chceme, co nás k tomu vede, že se staráme o to, aby se tady dalo žít, aby se tady dalo žít líp, aby nás neokrádali, aby nás neoblbovali, aby prostě naše děti se učili matematiku a geometrii a ne nějaký slátaniny o tom, co Havel kdykde řekl. Teď jde o to, aby do těch přelomových voleb, které nám tady nastávají, aby vlastně každý z těch lidí, kteří mě poslouchají, nebo kteří prostě čtou moji knížku, nebo kteří nějakým způsobem jsou na naší straně, tak aby on sám se stal tím kazatelem a šel prostě dál a nesl to poselství. Protože to je jediný způsob, jak to vlastně můžeme rozšířit a jediný způsob, jak se každý člověk může vlastně stát zodpovědným za to, co tady bude. Protože každý se musí podívat na svoje děti a říct, tak chci, aby moje dcerka tady běhala v burce a její černý manžel jí mlátil, nebo chci prostě, aby tady byla demokracie a platili zákony a prostě tradice, za který umřeli naši otcové a dědové, kteří nám tuhle zemi odkázali a vybojovali, tak aby se nemuseli obracet v hrobě a stydět se za nás. Si každý musí říct, co chce, a pak ta další otázka je říct, a co pro to udělám, aby to tak nebylo. Aby tak prostě, aby jsme tu zemi nestratili, aby jsme ji nechali svým dětem. Já tady řeknu ještě jeden příměr, který jsem už jednou řekl a zopakuju ho. Že je teď na nás, abychom si vybrali, zdali naše děti budou chodit v českých, moravských a slezských národních krojích anebo v burce. Mají to ve svých rukách. Budoucnost těch našich dětí. Ale pane poslanče, já teď vybíral SMS-ku a tady se nás Milan ptal na to též, co nám volal posluchač z té Moravy.
jestli nehodláte trochu, že by bylo na čase trochu přitvrdit v té rétorice před volbami, protože opozice, který jdou proti vám, opozice vůči SPD, tak si servítky nebere. Jestli by nebylo na místě trošičku, opravdu trošičku v té rétorice přitvrzovat. Pane Kapale, já se obávám, že v tomto směru se na mě podepsala moje diplomatická kariéra, nebo kariéra v době, kdy jsem působil v diplomacii a doba, kdy jsem vlastně musel vážit slova, musel jsem vážit, jakým způsobem vlastně, jaký význam ta slova mají právě v té diplomacii, anebo potom na ulici. Takže to asi bude pro mě trošku problém tady to, i když to samozřejmě chápu. Ale když se podíváte do mých článků, co zveřejňuji na Parlamentních listech a mám jich tam už několik set, tak zjistíte, že ty problémy tam celkem definuju naprosto jasně a nechodím okolo, spíš se snažím na ten problém upozorňovat, i když ne vždycky třeba se to setká s velkým zájmem nebo s velkou pozorností těch čtenářů, ale připouštím, že některé ty články se vztahují k velmi, řekl bych, specifickým odborným tématům, jako například dostavba bloků v Dukovanech a podobně, že jo, kdy je obrovský tlak právě za Spenu, aby jen, nedej bože, to dodávali Rusové nebo Číňani. Ale přitom odebíráme palivo z Ruska a ty ruské reaktory VVR, které tady běží jak v Dukovanech, tak v Temelínu, fungují už 30 let naprosto bezchybně. Máme tady další telefonát. Tak dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, tady Jirka Budějce, slyšíme se? Ano, slyšíme se dobře. Dobrý večer, zdravím vás oba. Jenom jsem se chtěl zeptat, co pak není vůbec žádná obrana proti tomu Rychetskému, proti tomu pánu Bohu? Není možný ho prohlásit jako za nesvéprávního, když mění takovým způsobem názory? Nebo ho žalovat za zneužití pravomoci veřejného činitele? Něco se proti tomu musí udělat, aby se řeklo, on označil ho, on je to zmetek. To máte pravdu. Děkuji, budu poslouchat na rádiu. Díky, naschle. Naschledanou. Tak, pane poslanče. Tak já myslím, že to, co může udělat každý občan proti panu Rychetskému, je to, že bude volit SPD. To je nejjednodušší a nejrychlejší způsob. A co se týče toho ostatního, tak jak jsem říkal, já nejsem právník, takže neumím toto posoudit, jestli vůbec jsou nějaký názory, nějaký nebo nástroje, jak by se toto dalo vyřešit. Ale pořád jako demokrat jsem přesvědčený, že nejlepší nástroj jsou ty volby. Já bych jenom řekl, když nám pomůžete prostě sehnat tolik hlasů, abychom měli skutečně sílu v parlamentu prostě zastavit to drancování republiky, zastavit to přesměrování, zastavit ten rozvrat, do kterého nás tlačej, tak to je asi to nejlepší, co s tím můžeme udělat. A s tím už neudělá nic ani pan Rychetský. Já bych jenom řekl, že odvolat se nebo zpochybnit nález ústavního soudu nejde podle naší legislativy. To za prvé, za druhé, o každém výnosu nebo rozsudku ústavního soudu, to není rozsudek, ono to je usnesení, tak nerozhoduje pan Rychetský, to je předseda Senátu, ale 15 ústavních soudců. A pro toto usnesení hlasovalo z 15 11 ústavních soudců. 4 ústavní soudci byli velmi výrazně proti tomu, ne proto, že by se neměl změnit volební zákon, ale právě proti tomu načasování. Takže to je jasná odpověď tomu volajícímu. A ještě bych řekl jednu věc. Pokusili se o to v Polsku, nebo udělali to v Polsku, že změnili pozici ústavního soudu a volbu nebo jmenování ústavních soudců a doteďka s tím mají problémy s Evropskou unií samozřejmě, protože ústavní soudci a vůbec ta justice jako taková, to je jeden z hlavních pilířů opory eurofanatiků a toho eurounionismu, která je v Evropě. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pánové, tady Jana. Chtěla bych přispět svoji trošku do mlýna, chci říct jednu věc.
Velice mě bolilo, když mě zemřel otec a maminka, ale dnes si myslím, že kdyby se toho tatínek dožil, takže by ho to zabilo. Protože byl v odboji v tom, který nebyl uznávaný a vždycky byl proto, aby národ český jako byl český. A vím, že i můj děda, který jako byl v Rusku, tak vždycky říkal, že nejlepší Germán je 1,5 metru pod zemí pro každého Slovana. Měl velkou pravdu. Nemohu pochopit, jak ústavní činitelé, kdokoliv, prosím vás, v poslanecké sněmovně, dovolíte nebo necháte, aby si pan posled tady chtěl dělat s němi na území České republiky, kterou okupovali a vyvraždili tu bestiálním způsobem tisíce lidí. Musíte pro boha proti tomu, co já tady nemám mít šanci ani vkročit na českou půdu. A pokud ano, tak by měli diplomaté proti tomu zakročit. Pokud máme diplomaci na takové úrovni, jakou máme, tak musíte něco vyudělat. Jako poslanci nedá se přece trpět do nekonečna, aby si tu dělali co chtěli. Další věc je, prosím vás, a nebylo by možné poslanci udělat nějakou iniciativu směrem k panu prezidentovi, který vždycky hájil zájmy České republiky ve všech směrech. Samozřejmě teď to, co se stalo tady v tom v ústavním, jako na ústavním soudu, tak to je hanba celé republiky, hlavně pana Rychetského, měl by začít chodit opravdu kanálama, protože za prvé církevní restituce, jak může člověk si říct, že je Čech, když dovolil to, co dovolil, prakticky rozdrobit republiku církevním restitucím, který notabene nebyly vůbec zákonné, protože tam byla spousta věcí, které kdyby se opravdu chtělo, tak se prozkoumalo, tak se zjistilo, že byla spousta věcí nezákonných a opravdu předány naprosto benevolentně, bez jakýchkoliv podkladů. Toto je ústavní soudce a předseda ústavního soudu. Pokud je takový, tak by měl pan prezident v tomto směru, co se děje teda na mezinárodní úrovni teď o Benešových dekretech, o těch on je vždycky považoval za svaté, tak si myslím, že by nebylo od věcí ho oslovit, aby v tomto směru, pokud naše jako diplomacie je chabá, nebo nechci ani hovořit jaká, tak aby vstoupil do toho jednání on sám. Protože jinak teda je to případné, že to je tak, jak mnohokrát mluvíme, že to je před válkou a že se jenom připravuje to, když si sem nikdo narukuje. Ano. Už sloužíme v Německu. Prostě katastrofa. Pan poslanec vám tak bych vás chtěla poprosit v tomto směru, jestli byste se nemohli nějakou iniciativou na pana prezidenta obrátit, aby v tomto nějak konal nebo pomohl. Převěřím tomu, že on ví, co se může a co se nemůže v tomto Dobře. Směru. A budu držet palce, aby nám ty volby vyšly, protože jinak je to teda katastrofa. Já jsem vás musel vypnout, protože jste byla hrozně dlouhá. Nezlobte se, utíká čas, je vás hodně. Pane poslanče, můžete reagovat na tu iniciativu vůči prezidentovi a Benešovým dekretům? Já bych to zkrátil trošku. Já myslím, že ta odpověď, samozřejmě to, co předvádí naše diplomacie do nebe volající, pan ministr Petříček vede ministerstvo zahraničních věcí jako neziskovku, a některé jeho kroky jsou naprosto nepochopitelné, například když poslal velvyslance Podivínského, aby přednesl zdravici na srazu právě sudetoněmeckých Němců, kde oslovoval Bernda Posselta, mein lieber Freund Bernd, můj milý příteli Bernte. To jako musím říct, že Kobzu omejvali. A chtěl bych říct, že k těm příbuzným, o kterých mluvila paní Jana, tak můj otec blahé paměti byl důstojník Československé armády z první republiky a vychoval mě prostě tak, jak mě vychoval v tom vlastenectví. A na závěr jediná věc, kterou každý občan s tím může udělat, každý, je, že bude volit prostě SPD, nebude volit žádné strany, které tady podporují sudetoněmecké srazy, který bude podporovat nás jako vlastence, bude podporovat nás jako stranu, která prostě trvá na zachování našich slovanských, českých tradic a v tom případě už potom to bude daleko jednodušší. Ale v momentě, kdy dojde zase k tomu, že polovička lidí zůstane sedět doma a nepůjdou volit a nastoupí zase prostě všelijaké volební triky, jak jsme viděli v poslední době ve Spojených státech a v Ugandě, to byla docela zábava, protože ve stejnou dobu, kdy jako v Americe probíhaly prezidentské volby v Ugandě a v podstatě to na první pohled těch záběrů vypadalo úplně stejně, že jo? Vojskem obložený Kapitol anebo vojskem obložený hlavní město Ugandy. Jo? A takže
jediné, co s tím můžeme udělat, je opravdu dejte nám sílu, dejte nám důvěru a my s tím něco uděláme. Ale jsme slabí teď v tento moment. Já bych jenom dodal, pro mě osobně je naprostým výsměchem, že si Bernd Posselt a jeho sudetoněmecký Landsmannschaft mohl zřídit v Praze oficiálně kancelář. To považuji za výsměch všem 360 tisícům mrtvých lidí za druhé světové války. Pane Kapale, my chodíme každý rok na Masaryčku, tam je pomník 350 tisícům vysídlenců, kteří na Masaryčku právě přijížděli vlakem z pohraničí, ano. Tak tam chodíme prostě uctít jejich památku, jejich utrpení, dá tam kytku a divil byste se, jak málo lidí tam přijde. Měli byste taky se už ozvat proti tomu, že tady ten sudetoněmecký Landsmannschaft má tu kancelář v té Praze. To je to samé, jako kdyby si československý nebo český Sokol, vlastenecká organizace, chtěla udělat kancelář v Mnichově. Tam by to nešlo, ale u nás to jde v té Praze. Tady by se mělo něco udělat. Proti tomu, že tady nemá co dělat. Ale Kapale, vzhledem k tomu, že v Mnichově už moc Němců nepotkáte, jo, tak možná by to fungovalo. To je pravda, tam už těch Němců moc není. No. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer do studia. Myslím si, že musí vyhrát SPD, i kdyby se musela spojit i s jinými menšími stranami, jako je DSSS, anebo i s KSČM za vedení Josefa Skály. Jinak to nejde. Na ANO nemůže spoléhat Josef z Kolína. Tak, co vy na to? No, musíme pracovat s tím, co máme. Jo, je to jako když přestavujete barák, tak taky pracujete s materiálem, který máte k dispozici. A co se týče DSS, tak tam samozřejmě s těma jsme, řekl bych, ideologicky ne blízko. Co se týče KSČM, tak s nima ty hlavní body, já jsem to psal teďko nedávno do parlamentek, vlastně sdílíme, protože ty hlavní body, odchod z Evropské unie, referendum o NATO, nechceme euro, chceme prostě zachování tradičního státu, tak to s nima sdílíme. A co se týče pana Skály, tak já pana Skálu znám, protože jsme byli spolu na několika besedách, několika diskuzích, to je velmi vzdělaný člověk, je orientovaný čistě marxisticky, ale je otevřený diskuzi, což je důležité. Takže já si myslím, že nějaká forma, nechci říct spolupráce, ale spíš tolerance a vzájemného porozumění se může objevit. Jak říkám, ty hlavní programové body máme s nima. Tak další SMSka. Dobrý večer. Já bych apelovala na posluchače, aby pomohli s volební kampaní a vysvětlovali svým známým a kamarádům, o co tady jde, a volili SPD. Děkuji, Jitka z Východních Čech. Já si myslím, pane poslanče, že paní Jitka z Východních Čech řekla jenom to, o co usiluje SPD už delší dobu. Těmi potulnými kazateli. Ano, já touto cestou vítám paní Jitku na palubě SPD. Hezky je řečeno. Tak další SMSka. Dobrý večer. Útočí na nás náš stát nemorální podvodné síly, které počítají s naší ochotnou slabostí. Nemá cenu jejich nemorálnost řešit, to je věc jejich. My máme povinnost například zaprvé podat protest na velvyslanectví Slovenska, že se u nich má jednat o nás bez nás na téma Benešových dekretů. Za druhé, napsat pár článků na téma, které všechny země vyhnaly ze Němce po druhé světové válce a diskutovat o tom, ať to ví celý svět. A za třetí, podat Německu rovnou žádost o repatriace. Za čtvrté, vybrat daně z darů od občanů obdarovaných ze zahraničí. A za páté, přešetřit pana Rychetského, jaké opravdové úmysly ho vedly k ústavnímu zmatku. Právě teď je nejvyšší čas metat kamení, jinak jsme všichni bezdomovci, píše posluchač Pavel. Tak tady bylo těch podnětů několik.
Tam těch podnětů bylo hodně. Na některých se pracuje. Já bych ho odkázal na ten řetěz videí, vlastně, které mám na kanálu na YouTube. Je to Klub přátel objektivní historie, kde právě rozebírám nejenom sudeťáky, ale i prostě vliv mezinárodních konferencí během druhé světové války, Teherán, Jalta, až postupím, až po dohodu vlastně Churchilla se Stalinem, kdy vyměnil Churchill se Stalinem svůj vliv ve střední Evropě za Stalinův vliv v Řecku, což je docela zajímavá zase časová schoda, jak jsem říkal, já prostě vidím ty věci ještě v té čtvrté dimenzi s úmrtím Jana Masaryka a kdo teda vlastně komu překážel, kdo si s ním chtěl vyřídit účty a vůbec aktivity Britů v té době na našem území. A tam prostě řadu z těchto věcí rozebírám, tak nejjednodušší je, když prostě se na to podívá a případně bude informovat svoje známé, svoje kamarády, že prostě tady je tohle ke zhlédnutí, ty videa nejsou dlouhý, to nejdelší má asi 20 minut. A tam je v podstatě odpověď na všechny jeho otázky. No, ano. Že tam je odpověď v těch videích na všechny ty otázky, které tady položil. Víceméně, ano. Tak jdeme na další telefonát, že se nám krátí čas. Dobrý večer. Já vám zdravím, pane Vladimíre, a zdravím taky hosta Jiřího Kobzy. Taky přeju hezký večer. A jelikož se slyšíme letos poprvé, tak přeju panu Kobzovi, i když je sice už únor, tak do nového roku hodně úspěchu a hlavně... To je hezké, děkuju. Napodobně. A jednak já chci jenom to, že se mnou může jako SPD počítat, že budu ve volební komisi a řádně si pohlídám opravdu sčítání těch hlasů. A jednak jsem chtěl ještě jednu věc. My tady máme zákon, v trestním zákonu vlastní zrada anebo propagace fašismu nenávistně a tak dále. Proč nebylo by dobré interpelovat ministra jako vnitra spravedlnosti, proč se tyto zákony prostě trestního práva u nás neuplatňují? Protože těch vlastních zrádců tady máme spoustu. To je to nejhorší trestný čin celým trestním zákoníku. Ano. No tak pak by byla samozřejmě otázka, že pořád zůstala nepotrestaná vlastně ta nejhorší věc, která se stala, a to je rozdělení republiky. Protože ten zákon také stále ještě platí. Jasně, no. Pachatelé nejsou potrestáni. Tady totiž jde o to, že paragraf 309, vlastní zrada, je vlastně jediným paragrafem, na který se dokonce nevztahuje jak ani prezidenta, ani... Ano, máte pravdu. Já vím, ale jak říkám, podívejte se na moje interpelace. Ano, podívám se. Když tak, jestli můžete zopakovat tu adresu, na kterou to najdu. Jo, jiri.kobza.cz. A tam jsou potom okýnka, interpelace, videa, články a tak dále. Tam vás to povede dál. Jasně. A doufám, že se uvidíme zase ve velké dobré, pokud skončí ten lockdown v tom květnu. Jak to Vladimír plánuje. Já taky doufám. Já pořád ale držím to, co jsem vám tenkrát slíbil ve velký dobrý, že prostě půjdu z kůží na trh, když mě budete podporovat. No samozřejmě, to je jasný. Však já mám od vás tu knížku. Já mám. A nemluvit teda o tom, že já totiž každý úterý a čtvrtek, jak Vladimír čte tu vaši knížku, tak já to vysílám tak i na FM. Pochopíte tady. I když sice pirátský, ale ať to ví, a to slyší co nejvyšší širší okruh jako lidí, no. Tak jo. Jste možná větší pirát, než ti piráti ve sněmovně dohromady. Takže jo, pane Hudský, díky za noc, za telefon. Mám taky, dobrou noc. Dobrou noc. Tak já vemu poslední dotaz, protože už máme 9. hodinu, tak poslední dotaz. Zdravím, pane Kapale a pane Kobzo. Co se týče tvrdosti SPD, tak v poslední době pan Okamura v poslanecké sněmovně dával celkem čočku pirátům a zejména KDU, píše Radek z Teplic. Takže, pane Radku, díky za tu informaci.
Pane poslanče, co vy na to říkáte? Tak já si myslím, že je to pravda. Ty prohlášení, které měl nejenom pan Okamura, ale i když se podíváte třeba na videa, které zveřejnila paní Bobošíková, to je ten Institut svobody a demokracie, kde také Piráty rozebírá, tak rozumíte, tady nejhorší na tom je, že lidi nevědí, co jsou zač. Ano. Jo, a proto je nutné jim to připomínat, vysvětlovat, jakým způsobem fungují, jakým způsobem se derou k moci, co vlastně chtějí. Jo, a co to znamená pro nás. Tyto volby budou prostě o tom, že buď se vlastenci spojí, překousnou svoje ego a svoji vzájemnou nevraživost a pochopí, že prostě máme společného nepřítele, který ho, když tentokrát nepřekonáme, tak nás zničí. A nebo to nepochopí a pak jsme všichni víte kde. Ztracení, slušně řečeno. Ano, tak děkuji. Tak jo. Jirko, pane poslanče, díky, že jste si na nás udělal čas. Já děkuji za pozvání. Přeju, aby se vám vaše práce dařila a hlavně my se do těch voleb ještě mnohokrát uslyšíme, protože je to dlouhá doba a budeme si probírat jednotlivé podrobnosti a jednotlivé problematiky tak jako dneska. Takže ještě jednou díky. To bude špíny. To bude špíny na nás, ano. Musíme si na to zvyknout. Takže ještě jednou děkuju a přeju dobrou noc. Já děkuju za pozvání a přeju příjemný večer vám i posluchačům. Tak a já ještě mám tady takové jedno přání na Michala z Havlíčkova Brodu, který nám nabízel, nebo mě nabízel SMS-kou, jenomže v tom z plaští těch SMS-ek se mi ta jeho SMS-ka nabízel nám ten lék proti covidu. A ona v té smršti těch SMS-ek, co sem chodí neustále, protože to nechodí jenom SMS-ky na redakční telefon při pořadech, ale chodí neustále, tak já to nemůžu najít. Tak kdyby by mi tu SMS-ku poslal ještě jednou, abych mu mohl zavolat. Děkuju. Takže to bylo ode mě všechno, tato prosba. Ještě jednou děkuju poslanci Jiřímu Kobzovi a vůbec celé SPD, že se pere za český národ a český lid. A to je ode mě ze studia Beta všechno. Přeju hezký večer a dobrou noc.